Jo, fajn, takže prvně bych poděkoval organizátorům za pozvání, děkuji, vážím si toho. A nyní tedy krátký příspěvek, možná ani nevím, jestli to jsou se parametry toho příspěvku, vlastně spíše to budou takové teze, které by měly vést k nějaké diskuzi. Čili krátce ještě bych začal tím, vlastně co vedlo v Sýrii, jaké podněty politické vedly k tomu, že zde vzniklo ta politická patová situace, která je tam dnes. Takže vlastně Sýrie po tom, co v roce 1946 získala nezávislost, tak byla, řekněme, i na světová měřítka velice pluralitní společností. Ten politický systém, který tam byl, řekněme, až do roku 1949, tak se dá hodnotit jako i ta ústava, která tedy byla v těch letech v Sýrii, tak dá se hodnotit jako velice demokratická. Syřané byli snad sedmým národem světa, kde mohly ženy volit, čili měly tedy volební právo, to je něco, co už samotné evropské státy by mohly v roce v těchto letech závidět Sýrii. Nicméně potom ta situace se vyvíjela velice komplikovaně a od toho roku 49 pak tam byly různé převraty spíše vojenského charakteru a řekněme, že tady to pluralitní období demokratické bylo vystřídáno těmi vojenskými převraty. To zase ustalo kolem roku 54, když zase do roku 58 Sýrie už sice nebyla tak řekněme, otevřenou společností, nicméně v této době Sýrie zažila poměrně velký rozvoj. Ten rozvoj nemyslím tedy pouze ekonomický, ale obecně ta kulturní stránka věci zažila opravdu velký rozkvět. Ten byl poměrně záhy v tom roce 58, kdy Sýrie se spojila ve Spojenou arabskou republiku s Egyptem, tak vlastně tam nastal velký útlum v tomto a to byla vlastně sjednocená arabská republika pod vedením Násera, který v podstatě vedl ten nový stát opět diktátorským režimem. Nicméně ten stát trval pouze 3 roky a v roce 61 i z popudu těch vojenských generálů na straně Sýrie, kteří potom se chopili moci, tak byl přerušen. Čili to byly pouze první 3 roky. V roce 63 potom nastoupila už tedy strana Baas, což je vládnoucí strana až do dnešních dnů. A tam vlastně už začalo to formativní období toho současného režimu, který tam je. Vlastně ještě od roku 66 do roku 70, tak v Sýrii bylo v rámci té baasistické strany u moci levicové křídlo, řekněme, té strany, které potom bylo odstraněno právě nástupem Asada v roce 70, kdy vlastně on provedl opět vojenský půč, který tedy nebyl nějak zásadně krvavý, nicméně dostal se k moci. Obecně lze charakterizovat Hafize Asada, čili otce současného prezidenta Bašara Asada, jako spíše středopravicového politika v rámci té strany. A k tomu ještě bych se možná později dostal.
Jinak celou tu situaci v Sýrii do toho vstupovaly samozřejmě války s Izraelem v roce 1948, 1967, 1973, čili to ten rozvoj Sýrie nahrávalo to té nestabilní situace. Asad starší tedy, ten v podstatě v tom roce 70, řekl bych, velice prozíravě pochopil, jakou úlohu má Sýrie v té globální konstelaci sehrávat, samozřejmě i v té regionální, čili od toho 70. roku se zde formovala jakási geopolitická regionální mapa a vlastně syrský režim se stal jedním z těch pilířů celého toho uspořádání na Blízkém východě od těch 70. let. Vlastně strana Baas od těch 70. let měla vlastně výhradní moc, nicméně ten režim v těch počátečních obdobích ještě jakž takž nějak zabezpečoval chod toho státu ve smyslu zdravotnictví, školského systému a podobně. Čili tam byly ještě taková reziduální motivy, které měly nějaký charakter toho, že by ten stát mohl samozřejmě pod diktaturou, ale nebyla to zas tak těžká diktatura, ke které se přišlo až v pozdějších letech. A postupně ale Asad svou moc v Sýrii upevňoval a strana Baas se stala takovým exekutivním prostředkem té jeho moci. Čili byla to spíše taková zástupná viditelná síla, nicméně reálně tu moc on soustředil stále více do svých rukou. Vlastně po celý to období těch 70. let vlastně se pracovalo na likvidaci veškeré opozice, která vůči Asadovi stála. Tohle období kulminovalo na přelomu 70. a 80. let a vlastně tady na tom přelomu byl v podstatě definitivně zlomen jakýkoliv odpor vůči tamnímu režimu. S tím tedy souvisí i pilíře, které vlastně ten režim v podstatě vybudoval, pilíře, které vedly k jeho udržení, a tím prvním z nich byl zejména bezpečnostní aparát, kdy Asad tím, že on i reprezentoval, byl generál v armádě, reprezentoval militaristické křídlo v rámci té strany, tak vlastně ten bezpečnostní aparát čítal a dodnes čítá několik set tisíc příslušníků. Jsou to zpravodajské organizace, které vlastně podléhají pouze prezidentovi, a ta represe byla opravdu brutální a na přelomu těch 70. a 80. let vlastně zejména tímto aparátem on upevňoval tu svou moc. Heba Devach, ta o tom napsala i knihu, ta se jmenuje Just Five Minutes, protože vlastně je to o tom, jak vlastně příslušníci těch bezpečnostních složek si jí jako politickou aktivistku se pro ní přišli světou, že pouze tedy na 5 minut si s ní potřebují pohovořit. Ten podtitul té knihy je potom 9 let v syrských věznicích, čili ona nakonec těch 5 minut se stalo 9 let, kde ona popisuje to, jak vlastně ty bezpečnostní složky perzekuovali veškerou opozici a vlastně takové to svědectví zevnějšího
o těch věznicích a zadržovnách, mučírnách. Jo, v podstatě to slovo muchabarát, což je takový direktorát těch tajných služeb, kde vlastně probíhají veškeré ty výslechy, tak to se vlastně ze Sýrie rozšířilo do celého světa a je to takový jakoby charakter té represivní moci, která na Blízkém východě je. Dalším pilířem byla korupce. To je vlastně fenomén, který Sýrie do té doby téměř neznala, přestože to byly tedy režimy, které k tomu a priori nějak sklouzávají, tak v podstatě se to stalo doménou až Asada a jeho režimu, kdy vlastně on si tím zajišťoval, vykupoval lojalitu a vlastně ty elity režimní byly závislé na té korupci a tím tedy byly i osobně zainteresovány v trvání toho režimu. Dalším tím pilířem bylo sektářství. To je poměrně zajímavé, protože většinou se o Asadovi mluví jako o někom, kdo tam udržoval jakýsi klid ve smyslu sektářského násilí a podobně. Nicméně taková hlubší politická analýza vás potom dovede k tomu, že Asad byl naopak ten, který využíval menšiny, budoval v nich loajalitu a vlastně vehnal je do takové pozice, kdy ty menšiny neměly jinou možnost, než opět vyjádřit nějakou loajalitu vůči tomu režimu. Bylo to opět jakoby tím, že pocházel z armády, takže všechno toto mělo nějaký vojenský charakter, čili opravdu nic, kde by zde byl nějaký faktor usmíření. Naopak tam vybudoval jakési bariéry v té společnosti, kde před jeho nástupem v podstatě bylo jedno, jaké etnikum či náboženské vyznání ti lidé mají. A právě s nástupem Asada to začalo hrát významnější roli a vedlo to vlastně k posilování těch islamistických tendencí, které v Sýrii tedy nikdy neměly nějak významného místa. Nicméně ta jeho politika vedla k tomu, že i ta většinová sunnitská společnost se začala více radikalizovat. To tedy nemluvím moc o těch 70. letech, ale potom spíše až později. Ještě dalším momentem vlastně bylo to, protože takto on útočil v podstatě na tu úplně materiální základnu toho svého režimu, nicméně ty prvky, které by se pro ten režim mohly ukázat jako rozkladné, tak samozřejmě bují v kultuře a obecně v občanské společnosti, čili nezanedbával ani tady tu, řekněme, nadstavbu, takže ten režim se snažil vlastně totalitně ovládat vlastně veškeré aspekty toho lidského života v Sýrii, včetně kultury, umění a podobně. Zajímavé je, že vlastně i přesto, jaký režim to tedy byl a je, tak si získal poměrně obratně vysokou legitimitu v mezinárodním kontextu. Souvisí to s tím, že když jsem o tom mluvil na začátku, že vlastně Sýrie hrála určitou roli v té geopolitické konstelaci regionu Blízkého východu i potom tedy globálně, takže vlastně ten režim plnil v tomto smyslu veškeré požadavky, samozřejmě nepsané požadavky těch globálních elit, které byly směřovány ku Sýrii, samozřejmě na úkor tedy domácího obyvatelstva. Po upnutí
tebe, nebo když už se vrátím, přeskočím tedy to období, a kdy těch 80. a 90. let, kdy opravdu už ta moc toho režimu byla velice pevně uchopená, tak v roce 2000 nastoupil do úřadu syn Bašar Asad. A vlastně po jeho nástupu se zde otevřela taková diskuze, která vlastně vedla k otevření otázek jakoby demokratizace společnosti. Tato diskuze veřejná byla po krátké době utnutá a vlastně vidím zde takovou možná trošku paralelu s tím pražským jarem, tady tomu se říká tedy damašské jaro, ale vlastně pražské jaro, zejména i úlohou intelektuálů ve veřejném životě, to bylo všechno to, co doprovázelo právě i to damašské jaro, ale ty struktury té moci v podstatě zjistily, že toto působení by vedlo v případě, že by se jim to trošku vymklo z rukou, že by vedlo opět k rozkladu toho režimu, čili nastoupilo zase tvrdá, pokud jsem použil tu paralelu s pražským jarem, tak normalizace těch vztahů, které v Sýrii zase byly, a ten režim se nakonec možná choval ještě brutálněji než předtím. S nástupem Bašára Asada ještě došlo k dalším změnám, kdy Sýrie v podstatě opustila ten model, který držela předtím. Takže to spočívalo zejména v tom, že taková jakoby neoliberální reforma v trošku blízkovýchodním duchu, to nepředstavíte si to zase jako tady neoliberální reformy, ale byly tam určité ty aspekty Blízkého východu. Nicméně ty efekty byly velice podobné, čili ta ekonomika, řekněme, která byla přebytková, tak se přesunula do deficitu, zapojení Sýrie do globálních finančních sítí. Ekonomická situace širší společnosti šla velice dolů, čili všechno to, co doprovází ty reformy, které jsou hodně kritizovány právě třeba i v rámci toho západoevropského, euroamerického diskurzu, tak něco podobného nastávalo i v případě Sýrie. Privatizovaly se různé podniky s tím, že to nebylo ani ta privatizace, jaká byla třeba tady, ale ta privatizace opravdu byla ve spojení s tou korupcí, kdy všechny ty klíčové oblasti obsadili Asadové lidé. Takže tohle to byl velmi významný aspekt, který možná potom ještě více zesílil tendence, které vedly k revoluci. Co se týče opozice, o té bych se rovněž krátce zmínil, tam vlastně lze asi nejvíce vypozorovat to, jaká jsou politická stanoviska té strany. V té opozici, pokud rozdělíme ji na nějaké dva nejvýznamnější proudy, tak třeba na té domácí scéně, tam se opravdu jedná o levicové proudy, čili Asad je na domácí půdě, nebo v těch intelektuálních kruzích, byl kritizován zleva, což tedy už naznačuje to jeho nějaké, řekněme, třeba středopravé politické ukotvení a potom tedy muslimské bratrstvo, které bylo tím dalším významným elementem. Pokud bych se ještě vrátil k té perzekuce opozice v 70. letech, tak zde byl pozorovatelný rovněž jakýsi fenomén, kdy byla likvidována opozice spíše z těch řad levicových, zatímco muslimské bratrstvo
ne, že by mělo volnou ruku, ale v té persekuci se vyhlo tomu nejhoršímu a vlastně nahrává to, nebo v těch 70. 80. letech to nahrávalo tomu, že opozice byla ztotožněna s muslimským bratrstvem. To pak vyvrcholilo masakrem v Hama v roce 82, ale vlastně ta strategie, kdy ten režim si potvrdí tu svou existenci, posílí, bylo tím, že vykreslil opozici v nějakých barvách. Samozřejmě muslimské bratrstvo tomu přispělo tím, že páchali atentáty a podobně. Takže, ale je to vlastně podobný trend, který dělá dnes Bašar Asad, kdy vlastně aplikuje tu politiku, kterou dělal Hafiz Asad v 70. 80. letech. Kdy vlastně to replikuje to, že vlastně ten islamistický element, on vypíchne jakousi alternativu vůči tomu režimu, který tam je. V rámci té opozice tam potom, ta opozice nebyla v podstatě organizována téměř nijak. V roce 2002 se konal první jakýsi kongres v Londýně, kde se poprvé nějak významně sešli alespoň ti opoziční stoupenci. Rovněž v roce 2005, nicméně všechny tady ty snahy o nějaké sjednocení té opozice šly vniveč a vlastně rozhádali se a praktické důsledky pro ten režim to téměř nemělo. Ty důvody pro tohleto, pro ten neúspěch, těžko vlastně, když to vemu jakoby čistě politicky, tak v podstatě v rámci té opozice jste měli velice různé proudy. Měli jste tam komunisty, měli jste tam konzervativce, měli jste tam muslimské bratry, měli jste tam 100% sekuláry. Takže vlastně hledat nějaký konsenzus na této bázi bylo velice těžké, čili to byl politický aspekt neúspěchu. Pak samozřejmě kulturní aspekt, protože jste měli skupinu Arabů, kteří se měli na něčem dohodnout a to samo o sobě už je oříškem, kdo nějaké Araby znáte, tak si víte, o čem mluvím. A to vlastně doprovázelo tu opozici až vlastně do dnešních dnů, kdy v podstatě není možné z nich dostat nějaký konsenzus. Ten tedy panuje možná v tom, že ten režim by měl padnout, ale jinak nějakou pozitivní alternativu v podstatě nenabízí. Co se týče těch revolucí, které se prohnaly arabskými zeměmi na přelomu let 2010-2011, tak ty měly nějaké objektivní důvody na té úplně abstraktní rovině, jak bych to viděl v tom, že vlastně ty diktatury na Blízkém východě zakonzervovaly tu společnost a řekněme od nějakých 70. let udržovaly nějaký status quo, který se možná tedy spíše potom posouval k horšímu. Ale vlastně ty společnosti byly velice rigidní. To je vlastně v příkladem kontrastu s tím, jak se vyvíjel vlastně celý okolní svět, kde byla obrovská dynamika a vznikly tu takové abstraktní síly té dynamiky, které narážely na tu rigiditu, zejména tedy politickou i společenskou, v těch zemích Blízkého východu, což pak tedy vyústilo v tyto revoluce. Nakonec tedy toto povstání vlastně vzniklo i v Sýrii. Pro režim to byl velký problém v tom smyslu, že to tedy obecně hodnotím jako pozitivně na celém tom arabském jaru, které skončilo naprostým fiaskem.
Dlouhou dobu jsem to viděl jako pozitivní, alespoň to, že tyto iniciativy na politické změny zešly ze zdola. Ty země byly v podstatě celkem překvapené tímto vývojem a vlastně to vyplývá i z těch reakcí. Oni nebyli připraveni na nějaký celospolečenský odpor a vlastně ta reakce byla vždy velice násilná, případně Sýrie si troufám říct, že byla nejbrutálnější a vlastně to trvalo velmi dlouhou dobu, než vlastně ten režim zjistil, že čistě touto vojenskou perzekucí ten konflikt nevyřeší. Vlastně tam řekněme půl roku trvalo to, kdy zde byli pouze demonstranti, kteří byli nějakým způsobem potlačováni armádními silami a ten režim vlastně po půl roce tohoto vraždění zjistil, že zde bude třeba vytvořit něco, co tu situaci zvrátí v jeho prospěch. A to se domnívám, že je právě bod, ve kterém do té hry vstupuje ten islamistický prvek. To je jako velice, řekl bych, komplexní téma. Nechci teď o něm nějak dlouhosáhle referovat. Je tam spousty momentů, které by měly vyvolat otázky v tom, vlastně v čí prospěch tady ta vlna toho islamismu na Blízkém východě v čí prospěch hraje. Vlastně třeba jedním z takových jako velice konkrétních momentů, že 23. prosince 2011 Assad pustil jednoho z vrcholných představitelů Al-Káidy z vězení, který byl v Damašku, jmenuje se Abu Musab As-Suri, a o něm byla napsána kniha Architekt světového džihádu. Takže ne náhodou vlastně přichází na mysl tahleta otázka, vlastně proč tento člověk s jeho skupinou, který poté utekl do Iráku, byl puštěn ze syrského vězení, zatímco v tom syrském vězení byli drženi různí aktivisté s letáky a transparenty. Takže tohleto je jeden z těch momentů, který určitě vyvolává otázky, jaké byly v té době záměry syrského režimu. To fiasko syrské revoluce v podstatě s odstupem času, když to hodnotím, tak nebylo, není vlastně takovým překvapením, protože syrská revoluce absolutně neměla v té své věci žádného spojence. Když to stáhnu na nějakou globální politickou konstelaci, tak zde opravdu nebyl jediný stát, kterému by se hodilo, aby syrský režim padnul. Když si vezmeme regionální aktéry i celosvětové aktéry, tak vlastně syrský režim velice prozíravě měl velmi dobré vztahy téměř se všemi. Takže tohleto byl takový moment, který mu teď vlastně velice pomáhá, kdy opravdu žádný stát na světě nemá významný podnět k tomu, aby usiloval o svržení tohoto režimu. Dalším aspektem je to, že ta revoluce neměla vůbec žádného vůdce, což v určitých ohledech samozřejmě je velice příjemné, je to taková velice romantická představa toho, že lid povstane a teď jako v té své celospolečenské organizaci ten režim potopí, možná, ale to vede k určité decentralizaci, rozdrobení těch sil,
které nepůsobí koncentrovaně na svržení toho režimu a nějaká osobnost, či alespoň nějaká entita, která by měla, která by byla i ideovou nějakou, nějakým prvkem v tom svržení toho režimu, tak nic takového tu nebylo. V té regionální oblasti, jak jsem říkal už na začátku, že vlastně Sýrie se stala pilířem toho arabského systému, který tam byl, toho politického, tak vlastně pád toho režimu by měl dalekosáhlé důsledky například pro monarchie zálivu, které se možná mnohým jeví jako spíše podporovatelé opozice, ale v žádném případě tyto monarchie nestály za tím lidovým odporem toho režimu. Tam v podstatě šlo pouze o to, v případě, že v té chvíli, když viděli, že ten režim už je opravdu na pokraji sil, oni spíše doufali v to, že se tam prosadí nějaká síla spíše islamského charakteru, která by v Sýrii převzala moc. Takže rozhodně není možné vidět v těchto zemích nějakého partnera pro syrskou revoluci. Ta situace je taková, že vlastně ta válka, která tam je, tak se stala jakousi alternativou toho režimu, který tedy nepadnul. Čili opět je to nějaký status quo, který vyhovuje té regionální i globální konstelaci. V podstatě není ani stát, nikdo nemá zájem na tom tu válku ukončit. Jo? Pokud zde byl ten režim, který v zásadě vyhovoval všem, tak teď je tu válka, která v podstatě nevadí nikomu z toho čistě politického hlediska. Určitě k tomu přispívá i vlastně to rozložení těch sil, když vzpomeneme knihu Samuela Huntingtona o střetu civilizací, tak vlastně ten blízkovýchodní region, nebo tou jeho terminologií islámská civilizace, v podstatě jako jediná nemá hegemona žádného. Čili jsou zde tři významné síly v podobě Turecka, Saúdské Arábie a Iránu, které nějakým způsobem bojují o tu moc. Dále tyto státy jsou zase nějakým mostem k těm globálním silám, Rusko, Čína, Spojené státy. Takže ta situace je v tomto směru velice, velice zapeklitá. A Sýrie tím, že ten režim byl už v ohrožení, a tedy ten potenciální hegemon v podobě Iránu by ztratil velmi významného partnera v podstatě, pokud by padl syrský režim, tak Irán, iránské ambice na to se stát hegemonem v této oblasti by automaticky padly, čili Irán opravdu věnoval veškeré prostředky a denně věnuje veškeré prostředky pro udržení tohoto režimu. Krátce možná ještě k pohledu levice, který vlastně kdy část levice je spíše na straně, nebo spíše mnozí až fanaticky na straně toho režimu, jsou to v rámci té levice spíše takové reakční síly, které možná až nostalgicky se odkazují k nějaké dřívější spolupráci s východním blokem a podobně, s prapodivnou fixací na Rusko, které absolutně ztratilo ty důvody ideologické, řekněme, které by tyto lidi alespoň mohli přitahovat. Ten problém, krom toho, že naprosto selhávají v čistě reálpolitické analýze toho, co se v Sýrii děje, tak vlastně zde vidím naprosto fatální selhání i v rovině teoretické, kdy vlastně ta jejich antiimperialistická politika adoptovala jakýsi
ten přístup, jo, vlastně je to, jejich snahou je pouze to, aby ta země nepadla do sféry vlivu, řekněme, nějaké západního vlivu, takhle když to zkrátím, jo, čili vlastně tyto antiimperialistické proudy v podstatě adoptovali Trumanovu containment policy, čili nějakou zadržovací politiku, která v podstatě pouze ještě vlastně pozůstatky té studenoválečné rétoriky, čili tady v tom já vidím naprosté selhání, kdy oni vlastně přijali pravidla hry, které jim určil nějaký domnělý nepřítel, takže navíc vlastně oni teď jsou v takové paradoxní situaci, že se nalézají ve shodě s náboženskou pravicí, kdy vlastně tyto spíše takové stalinistické proudy v té věci Sýrie zaujímají stejná stanoviska jako náboženská pravice ve Spojených státech a někde jinde ve Francii a podobně. Tím bych asi ten svůj příspěvek ukončil a předávám teda slovo. Díky.